Sociální demokracie má připravený zákon o sociálním bydlení. Jsme připraveni ho předložit v zápětí po volbách do Poslanecké sněmovny a bude to jeden z prvních kroků, který podnikne nová vláda. Naším cílem je vytvořit takový systém chráněného bydlení, který poskytne pomoc a podporu těm sociálně nejvíce ohroženým skupinám. A mezi ty nejvíce ohrožené skupiny nepochybně patří seniori, zejména starší seniori, osamělí seniori. Mezi ty ohrožené skupiny patří rodiny s dětmi, které ztratili živitele a nemají šanci, aby udrželi náklady spojené s bydlením. Mezi ty ohrožené skupiny samozřejmě patří také osamělé matky nebo osamělí otcové, kteří se starají o své děti. Tohle jsou ohrožené skupiny, kterým chceme věnovat v rámci připravovaného zákona o sociálním bydlení maximální pozornost. Možná jste si už také všimli, že v rámci našeho volebního programu, který jsme představili v kostce, to znamená v oněch 11 bodech, je už obsažen závazek toho, že sociální demokracie, pokud vyhraje volby, tak prosadí zákon o sociálním bydlení. My nemůžeme přivírat oči nad tím problémem, který tady ve společnosti reálně existuje, a v každém případě sociální demokracie, pokud ve volbách uspěje, tak bude s problematikou bezdomovectví a s tím, jak přibývá počet lidí, kteří mohou přijít o své bydlení, a často jsou to i rodiny s dětmi, tak jsme s tím připraveni jednoznačně bojovat.